Já jsem se přek... Promiňte lidi, že jsem se překlikl a... Takže jdem znovu hrát. Já jdu pospát. Takže... Kdyby si budeš jezdit za mnou? Tak počkej. Jsi tady připravil na silnicu? Dobrý, ne? Jdeme někdo černého pantera. Já co, to jsem já tak potom. A takže já budu jít pospátku, vidíš, ne? Mhm. Naseká se mi to jako na starém mobilu lidi. Ujo. Počka, co je to tady ten... A když tak naše kamarádka, ne jako tahle, jaká je tady se mnou, ale jiná kamarádka ze školy, ona... To. Na YouTube? Jaká... Má YouTube, ale nekouká se na video. Ale... Protože nemá to internet. Aha, tak... Tak promiň... A kde seš? Do města? Město? Já tady jedu. Město? Já jdu jump! Jak jsem udělala jump? Uhuuu! Já jsem udělala. Ale co jsi tam? Co tak myslíš? Jdeme most? S kárama? Uiii, počkej. Kárama, please, tam most. Na most, počkej. Tak čekej v městě. Čekej na mostíku, čekej. Musíš čekat ve mně. Stěl! Hop, čekám na mostíku. To jsme... Mám dokument vlastně nějakou písničku. Mám pustit nějakou písničku. Proč? Třeba Spider-Man. Tomu se říká lidi jump skill. Já dělám si srandu, není to žádný. Skill! Yes! Kámo, já už jsem skoro skočil. Už jsem tu! Já, takže ty tam tu takže já tam tu přijedeš. Můžeš se připojit na Minecraft na nějaké servery, já nemůžu. Nemůžeš, ale nejde ti to. Ne, všechno jde. Já to mám, ale nejde mi ty servery. Takže dívejte se na moje mistrovské dílo. Chcete tak já, mami. Ale abyste ho snědli. Dívejte se. Deni, tady máš ti. Pozor, Klary, dejte nohy dolů. Ty jsi. Tady máš čaj ty. Ty jsi opravdu Klára! Help me, help me, help me, help me! Dobrý, ne, ale to mě zabije. Nezabije. Ale jako, ty mě zabije. Jen do auta! Jen do auta! Čekej. Uhni! Tady je tvůj vehikl, víš? Tady je tvoje kára červená. Jo, taky pracuj na něj! Můžeš tady napsat ten slok. Tak ono je můj kára. Tak pojď. Klára, já ti to dám na chodbu, jo? Jo, dobře, dobře. Mistrovské díla, víte? Mistrovské! A ty... Ty jsi to přečítala, ty jsi normálně letala! Ty jsi neletala, jsi počkala. Zkus mě vrazit. Co to udělá? Eču! Tady zkus do mě tím autem vrazit, jo? A nemě zabít ganou. Debile, já to vidím. What the fuck, jak jsi to udělala? Já ne. Zkus mi do mě nabourat, počkej. Tady jsem. Yes! Pojďme! To bylo ne!
tak já jsem tam hned. Jo, to určitě, to ti tak mám věřit. Jo, já tady budu. Jo, já vím, mami, to ale víš. Tady už není Leon, ne? To je Leon. Mamku tomu říká Julča? Já nevím. Julča mu říká. No co? Ach jo. Jedem, jsem tam za sekundu. A jdu to očítovat. Zahrál bys někdy Roblox na mobilu? To bych byli mus... guys, napište, jestli chcete zahrát nějakou hru, nebo Roblox. Jestli náhodou chcete. Tak ne. Tak ne, lidi. Tak se to nevyplatilo. Už vím, co budou poslední do komentářů. Nezaměřuj mě. Já ti nezaměřuj. Zaměřuješ, to vidím. What? Ahaha. Aha, to jsi. Já jsem tě nevšiml. Já si tady jám op... Tady někdo spavl! Ne. Ty ne, tam neletíš! Jsem na jeho letadle. No dělej to. Takou co. Já mám koukej se to. Pama, co mě tady bugl? To je tak tragedicky, že kdyby to udělal. What the fuck? Jo, no. To by dala jedničku s jedničkou výstrojí, protože já tady umím léta. Já tady umím léta do svých 5 let! To měl 5 let hrál. No. A kde je to letadlo? No, dělal jsem si s tebe prank akorát. Jo, prank. Kruci! Já tady dělám otáčky, ale velký. A mám to velký. Dáčku se. Všechno, děkuju. Na rozdělám. Zaleze to. No prdo. Spadní. To možno spadne. Tohle tam bude nějaký. To je tvůj vehikl? Jo, mi dal. Když jsi zbytečně utratil za to peníze. No, co? On splnil legrace. Jak to potává do sebe úplně lidi, mě to rozmělo. Ne, se zasral, víš. A bude potom kritikál obs lidi klidně i. No bude Roblox, jestli chcete, ale asi tak kritikál obs. Ne.
Ticho! Prosím. Prosím. No, pokud. Kde jsi zase? Já jsem na stavu, mám zelené autíčko, kde se vyjde. Já teď jedu k tomu právě mostu. Ne, to je takovou prcka, který by se hodil tobě a nevím co. To si opravdu ty mám. Jak ňam ňam? Ty už jsou toho? Jo. Oh my god, to si taky musím koupit. Skupem bílého pantera. Ty vole, já se skoro zase z toho vyletěl. Z bílého pantera. Nebudeš? Aha, já už jsem neskoušel, mě budeš koupit. Jak někoho kopírovat? Ale já jsi tady bugla z mě. Ty jsi černý panter, já jsem bílej panter. Víš, jak já jsem se bugla do stromu? Celé auto tam vyletělo a nic tam zůstalo. A byli... Nejseš moc stupný. No a co? Aspoň hraju Crytek Club. Co je dobrá hra. Au. Lidi, můžete si se mnou zahrát, se mnou Crytek Club. Byl bych hrozně rád. Já si taky chci zahrát, ale mě to najde. Už ten mám vlastně ty mopsíky už nainstalované, tím jsem kritikala. Tak to zkus! A nechci tady opuštět ty mopsíky, kteří se tady na toto video dívají. A nikdo se zatím nedívá. Vidíš, to řekl to já. No, co? Hezky. Ale budeš se možná dívat někdo. Dobře, já jsem ty mopsíku, jsem tady furt. Jo, já už to... Wow, papa! Ty jsi to Ne, jako na Lidi, že jsem do ní nešelil, že? Diváci, ti to dokážu. Takže lidi, pro tohle video by to bylo asi vše. A potom možná dneska bude další video, co bude kritika. A takže čau.